To máš tak, když po nekonečných 2 hodinách čekání na lepší počasí konečně dostaneš drona do vzduchu. Víš, že nějaký ubohý poryv větru tě absolutně nerozhodí. A let si užiješ za každou cenu. Blaženě se usmíváš při pomyšlení na to, že dřív si k pořízení takových záběrů potřeboval letadlo. V duchu už vidíš ten dokonalý záběr, kdy kameru zvedneš od přehrady k zamlženým vrcholkům hor. Jenže ty si řekneš, že jedna vločka zimu nedělá. Což ovšem v zápětí přehodnotíš a na režim sport prcháš na start.